Na tomto kurzu se dozvíte, jak pracovat s daty, to znamená, jak data načíst, jak je ztransformovat, jaké obvyklé problémy vás čekají při těchto úlohách. Zároveň se dozvíte, jak načtená data můžete dále zpracovat, to znamená vytvořit nějaký datový model, vytvořit vztahy mezi daty, nějaké relace, tomu můžeme říkat, a jak ta data případně můžete zvizualizovat. Kurz je doplněn i základy SQL, abyste věděli, jak s těmi daty můžete pracovat nebo jak se s nimi obvykle pracuje v praktickém prostředí, a také nějakými názornými příklady a ukázkami v konkrétních technologiích, v konkrétních nástrojích, které bych chtěl mezi sebou srovnat nějakým způsobem.